Honzo, druhý titul ve vaší kariéře, ale slavil jste ho tentokrát z tribuny, tak jaké nervy jste měl? Tak nervy jsem měl samozřejmě obrovský, tak protože jsem to nemohl ovlivnit a dneska nemám náš pak, tak ho přenosu pak. A dneska ráno to bylo hodně pro mě krušný, že už jsem prostě cítil tu nervozitu a včera už i manželka mě trošku nechala lehce bejt, že bych ti chtěl poděkovat a samozřejmě máme to v kapce! Před sezónou jste měl určitě hodně otázek, když jste se sem vracel, dostal jste na ně odpovědi? Tak teď mám rezolutní odpověď, akorát nevím, jestli na ní mám odpovědět přímým přenosem nebo pak až s odstupem času anebo vůbec, ale tady je vidět, čas ukázal, kdo udělal chybu. Šampion! Protože jsme šampioni! Šampion! Šampion! A jsem strašně rád, že jsem ve Spartě.